Ahoj, milovníci kávy. Dneska se podíváme do srdce České republiky, národa, který na kávě doslova frčí, zvlášť na cestách. Pro Čechy je dlouhá cesta bez vonavé, čerstvě uvařené kávy prostě nemyslitelná. Není to jen takový obyčejný nápoj, je to rituál, chvilka pro sebe a symbol lásky k tomuhle povzbuzujícímu moku. Představte si, že se vydáte na malebnou projížďku krásnou českou krajinou. Sedíte za volantem, před vámi se vine silnice a ve vzduchu visí touha po dobrodružství. Ale žádný road trip v téhle zemi milující kávu se neobejde bez zásadní zastávky na benzínce pro kafe. Možná si teď říkáte kafe z benzínky? Ano, slyšíte správně. Káva z benzínky. Možná to zní neobvykle, ale v Česku je to naprosto běžné a dokonce i oblíbené. Ale věřte mi, v Česku je to úplně jiná liga. Tady nejde jen o rychlé doplnění kofeinu, ale o skutečný zážitek. Nejde o to jenom rychle doplnit kofein, ale užít si chvilku a vychutnat si kvalitní šálek. Káva na benzínce je často srovnatelná s tou, kterou dostanete v kavárně. Nedávný průzkum ukázal ohromující statistiku. 9 z 10 Čechů si během dlouhé cesty na benzínce dá kafe. To je neuvěřitelné číslo, které ukazuje, jak důležitá je tato zastávka pro mnoho lidí. 9 z 10 Čechů si během dlouhé cesty na benzínce dá kafe. Tohle není žádná rychlá zastávka na čerpání paliva. Je to příležitost na odpočinek, na chvíli se zastavit a užít si něco dobrého. Tohle není žádná rychlá zastávka na čerpání paliva. Vzduchem se line vůně čerstvě namleté arabiky a láká cestovatele svou neodolatelnou vůní. Vzduchem se line vůně čerstvě namleté arabiky a láká cestovatele svou neodolatelnou vůní. Je to zážitek pro všechny smysly, který probudí duši a připraví vás na další kilometry. Je to zážitek pro všechny smysly, který probudí duši a připraví vás na další kilometry. Káva na benzínce je víc než jen nápoj. Je to rituál, který dodává energii a osvěžuje mysl. Ale co to je s těmi českými preferencemi, díky kterým je tahle zastávka tak důležitá? Češi milují kvalitní kávu a jsou ochotni si za ni připlatit, i když jsou na cestách. Pojďme se ponořit do světa Lette, Flat White a kouzla mléka. Tyto nápoje nejsou jen o chuti, ale i o umění a preciznosti, kterou baristé vkládají do každého šálku. Flat White a kouzla mléka. Každý šálek je mistrovské dílo, které přináší radost a uspokojení. Takže příště, až budete na cestách, nezapomeňte se zastavit na benzínce a vychutnat si tento malý, ale významný rituál. Češi, na rozdíl od svých sousedů milujících espresso, si potrpí na kávu s mlékem. Je to dokonalá kombinace, ve které se bohatá chuť kávy snoubí s jemnou sladkostí mléka. A pokud jde o jejich nejoblíbenější kávový nápoj, na vrcholu se drží dva favorité, oblíbené latte a trendy flat white. Latte, s dokonalou rovnováhou espressa a napěněného mléka, je klasikou z nějakého důvodu. Ale Flat White, relativní nováček na kávové scéně, si Českou republiku podmanil. Jeho sametově hebká textura a intenzivní chuť espressa si získali srdce milovníků kávy po celé zemi. Společnost MOL, přední síť čerpacích stanic v České republice, si tuto národní lásku ke kvalitní kávě uvědomuje a rozhodla se pro změnu. Vědí, že pro mnoho lidí je káva nejen nápojem, ale i rituálem, který začíná jejich den nebo je udržuje v chodu během dlouhých cest. Dala si za cíl povýšit zážitek z kávy na benzínkách a proměnit ho z pouhé nutnosti v příjemné potěšení. Chtějí, aby každá zastávka na čerpací stanici byla příležitostí k odpočinku a vychutnání si kvalitní kávy. Pryč jsou doby fádních, nevýrazných káv. MOL se rozhodla, že jejich zákazníci si zaslouží víc než jen průměrnou kávu. MOL se spojila s profesionálními pražiči a baristy, aby svým zákazníkům přinesla autentický kavárenský zážitek, který by mohl konkurovat nejlepším kavárnám ve městě. Ať už je jejich cesta zavede kamkoliv, ať už jedete na dlouhou cestu nebo jen potřebujete rychlou pauzu, MOL vám nabídne kávu, která vás potěší. Základem kávové revoluce MOL je závazek používat pouze nejkvalitnější 100% arabiku. Tato zrna, pocházející z proslulých oblastí pěstování kávy v Brazílii, jsou známá svými bohatými chuťovými profily, jemnými aromaty a výjimečnou kvalitou. Každé zrnko je pečlivě vybíráno, aby zajistilo, že výsledná káva bude mít tu nejlepší možnou chuť.
MOL investovala do nejmodernějších kávovarů, aby zajistila, že každý šálek bude připravený k dokonalosti. Tyto stroje jsou navrženy tak, aby maximalizovaly chuť a aroma každého šálku, což zaručuje, že každá káva bude nezapomenutelným zážitkem. MOL se zavázala k tomu, aby každá návštěva jejich čerpacích stanic byla nejen praktická, ale i příjemná. S jejich novým přístupem ke kávě se můžete těšit na výjimečný zážitek, který vás osvěží a povzbudí na vaší cestě. Víc než jen zrna, symfonie chutí. MOL chápe, že skvělý zážitek z kávy nespočívá jen v zrnech. Připravila lákavý výběr sirupů a dalších doplňků, aby si zákazníci mohli své nápoje přizpůsobit podle své chuti. Ať už máte rádi vanilku, karamel nebo špetku z kořice, MOL má pro vás řešení. Ale tím rozmazlování nekončí. MOL také rozšířila svou nabídku o lahodné pečivo, sendviče a další občerstvení. Z kávové přestávky se tak stává malý únik do světa požitků během vaší cesty. Příběh dvou národů, česká vsede slovenská kávová kultura. Dvě země, které sdílejí společnou historii, ale mají odlišné přístupy ke kávě. A teď se naskok přesuneme za hranice, abychom si udělali rychlé srovnání. Přestože jsou tyto dvě země geograficky blízko, jejich kávové preference se výrazně liší. Zatímco Češi si libují ve světě mléčných kávových kreací, jako jsou latte, cappuccino a flat white, kde je důraz kladen na jemnost a krémovost, jejich slovenští sousedé mají úplně jinou kávovou kulturu. Slovenské kavárny jsou často místem, kde se lidé setkávají a užívají si silné, výrazné chutě. Slováci jsou známí svou láskou k silným, výrazným chutím. Espresso je zde králem, a to nejen pro svou intenzitu, ale i pro rychlost a jednoduchost přípravy. A jejich nejoblíbenější káva to jen potvrzuje, silné espresso. Tento nápoj je symbolem slovenské kávové kultury, kde se klade důraz na kvalitu a sílu. Tento rozdíl v preferencích kávy zdůrazňuje jedinečné kulturní nuance, které existují i mezi sousedními zeměmi. Zatímco Češi preferují delší posezení s šálkem mléčné kávy, Slováci si často vychutnávají rychlé, intenzivní espresso. Tyto rozdíly odrážejí nejen různé chutě, ale i odlišné životní styly a tradice. Češi si na kávě cení pohodlí a potěšení. Kavárny jsou místem, kde se lidé setkávají, relaxují a užívají si atmosféru. Slováci tíhnou k intenzivním, koncentrovaným chutím espressa, což svědčí o tom, že si potrpí na výrazné a silné chutě. Espresso je pro ně nejen nápojem, ale i rituálem. Tento fascinující kontrast mezi českou a slovenskou kávovou kulturou nám ukazuje, jak mohou být i malé rozdíly v preferencích odrazem širších kulturních a historických kontextů. Vývoj čerpacích stanic. Vzestup vysoce kvalitní kávy na čerpacích stanicích, jako je MOL, svědčí o širším posunu v očekáváních spotřebitelů a o vývoji samotných čerpacích stanic. Tato místa už nejsou vnímána jen jako pouhé zastávky na doplnění paliva. Proměnila se v mnohostranné destinace, které uspokojují širokou škálu potřeb. Dnešní čerpací stanice, podobně jako MOL, chápou, jak důležité je poskytovat svým zákazníkům příjemný a pohodlný zážitek. Tento vývoj odráží širší trend v cestovním ruchu, kde se pohodlí a kvalita snoubí ruku v ruce. Káva katalyzátor propojení. Kromě dávky kofeinu a lahodných chutí plní káva na čerpacích stanicích i hlubší účel, podporuje pocit sounáležitosti a spojení. Představte si, to jste na cestách, zastavíte na MOL a přivítá vás známá vůně čerstvě uvařené kávy. Objednáte si latte, najdete si útulné místečko k sezení a při prvním doušku se dáte do řeči s dalším milovníkem kávy. Právě tyto drobné interakce, které umožňuje obyčejné vychutnávání si šálku kávy, dělají z cesty nezapomenutelný zážitek, stejně jako cílová destinace. Přípitek budoucnosti kávové kultury. Na závěr naší kávou poháněné cesty po České republice je jedna věc jistá. Budoucnost kávové kultury je světlá, zvlášť na otevřené silnici. Díky společnostem, jako je MOL, které se věnují zkvalitňování kávového zážitku, se můžeme všichni těšit na svět, kde i krátká zastávka na benzínce může být okamžikem čisté kofeinové blaženosti. Až tedy budete příště projíždět Českou republikou, určitě se zastavte na MOL. Dopřejte si lahodné latte nebo flat white, vychutnejte si jeho chuť a nasajte atmosféru.
Šťastnou cestu, ať je vaše káva vždy silná a vaše cesty.